Čau, vítám se na dnešní videu a tohle videjko bude challenge 7 sekund. A je tady můj... Adam! Jo, mám to já vám řeknu, jak to dělá. Má ten, dáme nůžky, papí, díky. Mám se na dva. Ne, dva. No tak dva. Tak, ty mu dávám já. Počítám. No tak vyhrála jsem, mám 3 body. A už zase, ty jsi se s tebou zase nebavila. A to bude bolelo, tady to. No. Takže, nevno. Až tam bo tu 3 body. Tak, teď. Bylo to hrozně. Je to 3-3. Už dávno není. Takže, my jsme oba dva vyhráli a loučíme se s vámi.
přichnout. 10, 5, 3. Ne, 3, teď máš první jo. Ahoj!